Tak jo, ahoj, zdravím všechny. Dneska, jak z nás poznáte, se bude jednat o legendární itemy. Legendární výbou. Tady vám můžu ukázat zatím svoji základní item level 190. Všechno vám samozřejmě o tom povím. A taky vám povím i jak na to. Takže začneme tím, co na to všechno potřebujete. Takže základem je mining a smithing. Bez toho se nehnete, bez toho nevyrobíte na, teď se bavíme teda o paladinovi, o plateových postavách, nevyrobíte na to tadyhle tu věc. Vy vlastně craftíte každý ten item, který budete chtít samozřejmě nosit. Můžou to být jak boty, můžou to být brnění, může to být tady opasek. Je tam na výběr asi 7 věcí, to si ale ukážeme. Teď jsem na postavě, na který teprve tu jednu legendárku mám vycraftěnou. To ale jak jsem vycraftil, je hodně dlouhá cesta. Dlouhá cesta v tom, že nejenom mining a smithing, ale taky budete potřebovat tady inscription. A k inscriptionu samozřejmě patří herbalism. To znamená, že ještě mám jednu postavu, na který jsem si dělal ten herbalism, z kterého pak vlastně následně mám ty pigmenty. A z těch pigmentů teprve potom se tady dělají tyhle ty scrolly. Ty se vám otevřou až v pozdější fázi inscriptionu. Myslím, že jsou vlastně až od 80. Nejsem si přesně jistý, bude jaký levelu jsou. Ale tyhle ty svitky vy musíte vlastně vyrobit. To znamená, že tady to jsou samozřejmě tři druhy kytek, z kterých vy to craftíte. Tady vlastně v Mazmelingu vidíte, které všechny kytky na to se dají použít. Jsou to vlastně všechny z toho Shadowlands. Ale problém tady potom nastává v tom, že každá ta kytka se těží na nějakém místě. Takže vy, pokud budete chtít vyrobit nějaký daný ten svitek, tak musíte jet pro nějakou kytku na Revendred, pro nějakou kytku na ten Ardenweald, pro nějakou na Bastion a pro nějaký na ten Maldraxxus. Což je problém v tom, že musíte jít po všech čtyřech zónách. To samé platí s těma rudama. Takže pokud ty rudy, ty vám potom ukážu, jak vypadají. Pokud ty rudy nemáte, nedostanete se dál. Takže jsme tady u toho teda, že vyrábíme teda nějaký inky a z toho vyrábíme teda nějaký svitky. Co ty svitky vlastně dělají? Vy potřebujete dva svitky na výrbu jedné legendární zbraně a dělají to, že vám přidávají efekt na tu danou věc. To znamená, že já jsem si tady vybral critical a versalitku. Můžete si vždycky vybrat dvě a máte na výběr teda critical, haste, mastery a versalitku. Já vám teda ještě ukážu, jak to teda funguje v tom craftění už samotné legendárky a pak se vrátím zase o krok zpátky. Další věc, co je na to vlastně potřeba, je enchanting. To ale si se ukážeme za chvilinku. Já si myslím, že enchanting ještě nemám dost vysoký level. Na to vyrobit... Myslel jsem tam vyrábět bary. Ty speciální ingoty, to vám ukážu. A vy musí být enchantutý nějakým způsobem. Já zatím nevím jak. Ještě ten enchanting nemám tak vysoký. Tak, pokračujeme. Teď tady vidíte toho frajera, u kterého tu legendárku vlastně craftíte. Jak jsem říkal, mám nějakou 110 enchanting ze 115. Já si myslím, že to, co bude potom finálně potřeba na ten enchant toho baru, který vám za chvilinku ukážu na druhé postavě, tak se bude dělat až od 115. Takže, zjistili jsme, že potřebujeme teda mining, potřebujeme teda herbalism, potřebujeme smithing, potřebujeme enchanting a inscription. Navíc ještě teda ten blacksmithing, to jsem vlastně říkal. A to je teda všechno. Samozřejmě pokud máte ledrovou postavu, potřebujete ledroworking a skinning. Pokud máte klotovou, potřebujete ten tailoring, že jo? A mailová by se měla vyrábět taky v blacksmithingu. Takže teď vám to jen ukážu. Pokud chcete craftit teda novou zbraň, dělá se to tady. Musíte mít ale otevřený Torghast, je to nějakých prvních 5 úkolů, musíte mu osvobodit tu ruku, kterou tady má. A vám potom vlastně craftíte legendárky. Dáte si tady jenom craft legendáry. A co je na to potřeba? Co je na to potřeba ty soul aše? Ty získáváte tady v Torghastu zaplnění těch týdenních pater. Těch pater je tam celkově asi 8 nebo 9. S tím, že se vám vždycky restartují po tom týdnu, jo?
mění se vždycky, můžete jít vždycky, tam jsou dva vstupy, tam to ukážu na té mapce. Nebo tady někde přepnout, tak já musím jít teda zpátky. Na té mapce tam máte ukázat vždycky dva vstupy, do které vlzete a tam ten sol až získáváte. Tady to máte, jo, jeden vstup, druhý vstup. Plus jsou tady různý vodítka na to, je, kde najít trola a tak dále. To vám potom posouvá vaši questovou linii. Jo, tady vždycky 50 soul ashů za to získám. Každopádně na tu crafting těch legendárek těch soul ashů potřebuje opravdu hodně, takže se na to nějak připravte. Level vaší legendárky určuje crafting, který pro to vyrobíte. To znamená, že já jsem měl basic item 190, na ten jsem vložil sem do středu, 190 kolik prázdný item bez jakýchkoliv věcí. Sem jsem si vložil dvě věci, které to chce mít, to znamená Critical Strike a Versalitku, který jsem si vyrobil z toho inscriptionu, a tady si volíte legendární power. Ta buď padne na nějakým dungu, nebo si můžete koupit za PvP, u vendora a tak dále, jo, je tady spousta. A vždycky je specifický, pro koho ono to vlastně je a na co to je, jo. Tady máte napsáno na neck, na wrist, na back, jo. Neck, shoulder, chest, takže první, když budete tu legendárku chtít craftit, hlavně zjistěte, který ten gear potřebujete. Ono je dost složitý ten gear craftit, jo, to vám za chvilku ukážu, tady vidíte, retribution, holy, jo, chest, finger, feet, může to fakt dělat skoro na všechno, tu legendárku, myslím, že jenom na trinkety to nejde, jo, nejsem si jistý. No, to je takhle jako všechno, tady z té postavy, tady vidíte, teda ten upgrade, to craftění, teď tam ještě rychlosti ukážu ten upgrade. Já vlastně, že už legendárku mám, mám jenom 190, tak si ji sem vložím. Můžu se tady podle mě změnit, to jsem ještě neskoušel. Ne, nemůžu, to je pevně daný. Tak nic, tady máte ty statistiky, které jsem vám to vlastně dal, a tady si pak vložíte upgrade, to znamená ten item level 190, když si vycraftím 230, vložím si ji sem a ta legendárka se mi překraftí na větší item level. To znamená, že vy o ten crafting nepřijdete, ten předchozí crafting. To znamená, že vy nepřijdete o ten inscription, který jste vlastně nad tím strávili. Jediný, o co přijdete, tak je ten předchozí item. Jo? Takže teď se rychle přelognu a hned vám ukážu, jak to funguje s tím blacksmithingem. Tak jsem tu zpátky. Další věc, co je teda špatná, je, že vlastně na vycraftění ty legendárky vám nestačí pouze jedna postava, logicky. Takže vlastně já si na Hunterovi sbírám kitky, tady si dělám mining a tam si to pak finálně craftím. Tady vidíte teda teď ten blacksmithing, ukážu vám teda, co jsem myslel prvně těma rudama, který musíte těžit na všech těch daných ostrovech. To jsou klíče, již to bylo tady vedle hned. Tady. Tady vidíte Sinvir Ore, to je vlastně Rare Vendretu. Oxane Ore, to je vlastně na Maldraxu. Tady máme u těch druidů bláznivých a tady máme Bastion. K tomu navíc ještě potřebujete tadyhle ten Luminous Flux, který si kupujete tady u vendora. Tady, jak vidíte, stojí 9 zlatých, což není úplně málo. A pak si budete kupovat ještě tohleto. Orborate Shard nějaký za 125 zlatých. To vám tady ukážu tom craftingu, který se vám neotevře hned. Jo, máte to tady speciální armory, ale tohleto vy nemáte po dokončení blacksmithing na level 100, takže pokud si myslíte, že si doděláte blacksmithing na level 100 a otevře se vám to, tak to není pravdou, musíte mít ještě navíc level 60, musíte jít do Torghastu a musíte splnit nějaký první 3 nebo 4 úkoly v tom Torghastu. Jo, takže to je první věc, na kterou jsem se já zase, když jsem to nevěděl. A teď začneme teda s tím, co na to ještě potřeba. Tady vidíte ty jednotlivé části setu. Jak vidíte, není tady, nejsou tady fingry, což znamená jen jedna věc. Ty bude 100% dělat Jewel Crafter, takže jak vidíte, já to potřeba skoro všechny profese. A tady vidíme teda Valastery, já jsem to teda koupil, nekraftil jsem si ho, protože ještě nemám ty enchantnutý Ethereum bary. Ty ještě sám nevím, jak se dělají, ale mám za to, že se dělají teda s tím enchantingem a k tomu jsem se ještě nedostal. Bohužel. Tady vidíte ty Shadowghast ingoty. Ty jsou teda tady. Ty se craftí teda s pomocí toho jednoho každého plus toho fluxu. A tady vidíte, že máte teprve rank 1. Jo. Takže vy ten recept budete muset craftit podle mě několikrát, tady možná 75krát, co tady koukám. Aby se vám ten level 190 upgradeoval třeba na level 220. A takhle pokračujete potom a gearujete dál.
Takže ono, ten fakt strávíte hromadu materiálu. A pro někoho, kdo má ty góly, tak doporučuji si to radši koupit rovnou na tý 200 000 a neřešit to, protože takhle se zaseknete a nebudete dělat vlastně skoro nic jiného. Hlavně vás to hrozně, stejně vás to vyjde hrozný prachy, jo, když si to spočítáte, to je 15x500. Pečo, ale to jedno stojí méně, 250. To je zase nějaký jiný, nebo co? Na každý jinou cenu. Jo, to je podle toho množství, to znamená, to je blbost. No, každopádně jeden stojí prostě nějakých 250. Jo, takže 2500 necháte si nějak jenom za jeden. Takže ta cena, která je nastavená v aukci, je jenom za vlastně vykraftění, když si to tak vezmete. Což se vám vlastně vyplatí, jo? Takže mining, ten budete mít za chvilku plné, já jsem to teda těžil na Hunterovi všechno, takže udělal tady ten level. Trvalo to dost dlouho. Ty základní itemy, které budete kraftit, se dělají z toho, co vám padá všude, z těch neutrálních rud. Ale ty bonusové potom vlastně do budoucna budete potřebovat na výrobu tady těch ingotů. Potom tady máte teda ještě ty svitky, které si můžete vyrábět na to, aby si upravil i ten level těch daných věcí, které tady potom kraftíte, které si vkládáte sem. Ale to je mimo tu legendárku, to nás takhle nezajímá. Dobře, takže vyrobíme si teda svitky, to je jednoduchý, ten inscription, to zvládne každý. Dismilnete velmi kytky, vyrobíte si ty svitky. Pak tady uděláte tohleto, vložíte to všechno do jedno a máte vyrobený legendární item. Ano, tohleto všechno je potřeba na vykraftění legendárky a pokud se s tím nechcete srát, tak si to prostě kupte. Běžte normálně na aukci, kupte si svitek na Critical, já nevím, na Versalitku, kupte si tadyhle ten gear. Nechte se nikde padnout legendární power, ta vlastně, tady není ten vendor. Takže za honory si tady můžete potom koupit vlastně nějaký ten legendární síly, nevím, každá postava to má jinak, takže vám fakt nemůžu jako radit s tím, jak co je. Fakt to jako trvá hrozně dlouho. Jo, dělal jsem to, nekecám jako nějaký 2 dny ten mining, to mám na to i addon, který vám vlastně pomáhá vyhledávat kytky, který moc doporučuju. Stáhněte si addon na mining a na herbalism, hrozně vám to pomůže. Fakt vám to přesně ukazuje, kde ta kytka je. Ukazuje vám to na té minimapce tak jako přesně a na té se mi to jako špatně hledalo oproti této. Tady to máte zmaximalizovaný a opravdu dokud ty kytky nejste, tak ta kytka vám prostě je v tom větším dosahu. Jo. Když fakt přijdete, tak ji vidíte. Navede vám to tím krásně. Samozřejmě pokud je ta kytka v bezču nad váma, tak je to logicky, že musíte jít nahoru, ale jinak je to fakt super. Dobrý, pro tentokrát opravdu vše a uvidíme se u dalších pomocných videí pro vás. Mějte se pěkně, mahoj.